Tak jo, dámy a pánové, zdravím vás na dnešním netradičním úterním streamu. A taky nasvaný, je to rychlostream, od toho taky netradiční rychlostream. Rychlostreamy nikdy nebývají tradiční. Každopádně hned na začátku děkuji Ondřej Free za 10 korun donate. Vítej tady. ATHTV donate 35 korun, hele jenom milodár, děkuji moc. A mě by zajímalo, proč se zase nezobrazují donaty, pane bože? Proč to zase musím dělat ručně? Já jsem si to asi měla vypl, že? Oh no. Ok, já to budu dávat ručně. Tak. To bylo ještě za Ondru. A ještě THTV. Tak. Hele, jenom milodář. Super, super. To je broken ten překladáč. OK. Milodar, a co to přečetlo, pane bože? Já jsem si to ani nevšiml. Hele, jenom milodář. Jo, milodář. OK, nevadí. A máme tu další další donate od Stapping GGG. Další člen našeho kanálu, vítám tě i mezi členy a děkuji za donate. Do toho tady zobrazím, možná mi tady zobrazí v alertech. Jo, ještě ten donate. Ahoj, jak se máš? Mám se skvěle. Co to je? Stapping? GG, doufám, že to vyslou dobře. Nebo stepping, jak to mám vyslovovat, ještě jak mi napiš. Ano, mám se skvěle. Skvělý, užívám všechno, co jenom jde. Včera vyšla validový versenie, takže pokud jste neviděli na dobovou versenie, tak si určitě na to podívejte. Tak a máme tu další donate od Kokoštajna. Ahoj. Tak Kokoštajn jednaj už takovej, chtěl jsem říct milionář, ale milionář na poměry mého chatu. Protože ty krásy předplatný samý donate. Děkuji teda za 50 korun, děkuji moc. Už. Takže tak. Jinak Kokoš ten další donate 10 korun. Kámo, dneska se rozjíždíš. Kokoš ten úplně milionář tady, tyjo. Teď on má nějakou roli cukrářskou na mém Discord serveru, kde jste nebyli asi tak 2 dny zpátky. Rozdával jsem cukrářské role pro nejvěrnější členy na mém serveru. Takže mám tam perníčky, kokosky, rolátky, kremroly a všechno. Tak jedno z toho je určitě i on. Tak, trošku proštuju ještě černý, si pustíme druhou kauzu. Kam ty vole po dnešním streamu budeš mít na PayPalu, nebo kam ti to chodí rozpočet do plusu? Hele, rozpočet do plusu YouTube teď vůbec nevydělává. Víte to, jak je to leden. Jako nedělám si srandu, ty krátce spadlo, to bylo strašně moc. A na druhou stranu mě to teda saveujou mi to členství a donaty. Takže naštěstí nemusím dělat nějaké clickbaitové videa, ty kráso. Kdyby běžela 9 minut černá obrazovka, můžu se vyhnout kontentu, jenom díky vám. Takže děkuji moc. A máme tu další donate 10 korun. Guys. Děkuji moc. Dneska se tady předháníte, ty kráso. Už tady máme skoro 2 milionáře v mém chatu. Kokoštajn, tyjo, a stepmopping. Wow, děkuji moc, že. Guys, máme dneska donatovací úterý, nebo co, pane bože? Wow, mám hrabe dneska. Ok, musím to pustit, všichni mám naspaný, zase 3, jsem si řekl citát. Říkej mi Franc nebo Frenta. Dobře, budu ti říkat. Jak to přečetlo? Franc? Počkej, ještě jednou. Teď jsem to zaspamal možná. Oh no. Tak ty to bude asi třikrát, omlouvám se. Říkej mi Franc nebo Frenta. Franc. Jak je nějaký s námi Franc? Franc, to mi něco říká. Ale, jdi pryč. Franc. Franc Xavier, neznám. Říkej tak Franc. Mi Franc nebo Frenta. Ano, dobrý, už stačí. Pardon, zaspomněl jsem to. Tak tedy Franc, takže stopping bude Franc. THTV, TH, TV, 50 korun. Guys, neblázněte.
Ty krása, co to je dneska za den? A další 37 korun. Vážně? Tímto vám vyhlašuje válku. Guys, děkuju moc, ale neblázněte, neblázněte, ty krása. Já si na tomhle streamu vydělám víc než za celý měsíc, tyjo. Asi budu streamovat častěji. Ne, děkuji moc, moc si to vážím, kdybych vám to mohl nějak oplatit, tak mě kontaktujte, nejlépe na Discordu a budu se vám snažit oplatit, tak budu jen moc. Díky moc. No nejde, že přijdou peníze a CVC se bude boháč, no jako tak to vypadá, no. Tak, počkej, ještě jsem tady měl, jo, smějte se, děkuju, hezký, děkuju, Franz Josef první, děkuju, děkuju, Franz Josef první. Okej, okej. Ne. Ne, pane bože. My se dneska k tomu periu ani nedostaneme přes ty vaše donaty. Já počkám, až se mi to tady zobrazí zase ve Streamlabsu, abych to mohl pustit na obrazovku. Pane bože. Byl jsem na brigadě, takže válku přijímám. Děkuji moc. Ty krásu, tak na tomhle streamu jsme zbořili jsme hranici všech donatů. Ty krásu, měl bych dělat nějaký charitativní streamy, ty krásu, za chvilku. Ne, největší hranice, co jsme asi měli, tak byl stream, kde Jary posílal hodně donatů. A to byl stream s Adamem nějakej. To byl ten první stream s Adamem, myslím, co jsme měli někdy na konci listopadu, myslím, nebo v prosinci. Já vám schválně najdu, kdo je nejlepší donator vůbec. První donatová válka, ty krása. Doufám, že to někdo zaznamenáváte a bude z toho nějaká dobrá kompilace. Já z toho hodím kompilaci na YouTube, jak jsou takový ty sestřihy ze streamu, že Agraulus dostal donate 100 tisíc a Fetipil dostal donate 50 tisíc, tak já si udělám z tohohle si udělám kompilaci. Teďka já vám tady schválně najdu nejlepšího donatora. Ježiši, a už se mi zasčítali výdaje za členství za leden, výtečně. Jinak máme 13 členů, guys. Takže ještě dva bude moct přidat další emote. Takže počkat, jo. Takže největší bude asi THTV. Mám takový pocit, když to jak lidná rychle. No tak určitě. Jakoby, jo, je tady ještě jeden hodně dobrý donator, což je... Čekaj, jestli tady... Jo, tady to. Tohle je jakoby hodně dobrý donator. Ty boss, máš nejlepší videa. Díky Countrybole, fakt seš borec. Ale Super Engine, který naposled celkem dost, ale... Počkat, schválně. Wow. Ty kráso, Super Engine má možná i víc. Ty kráso. Wow. Děkuji moc, teď to nebudu střílet, ale určitě Super Engine, THTV a Franz Josef první patří k největším milionářům tady v mým chatu. Děkuji moc, guys. Jo, a máme tu další samozřejmě, protože to by nebyl tenhle stream. Mám Harold of Iron 4, chcete drop shot? O tady tu hru mi píšou ty krásy lidi, co natáčím na YouTube. Rok a půl. A já jsem se už rok a... No, asi tak ten rok nedostal k tomu si ty kráso zahrát a pořídit. Tak možná z vybraných peněz tohohle streamu ty kráso... Možná bychom fakt tu hru mohli zahrát někdy, když si o ní tolik píšete teda. Já se... Jo, už tuším, co to je. Jo, já vám to tady vlastně můžu ukázat, že? Jo, takový vylepšený Conflict of Nations bych asi řekl. Ale by the way, friend se zeptal, jestli teda chcete drop chatte, takže můžete tady odpovědět a třeba dostanete drop. Country Boss se za chvíli jdeme poslat donate a přidám se do války, pane bože.
No, tak jsem rád, že jsem teda narazil dneska na tadyto video, i když si ho vůbec nerozebereme. Hele guys, jdeme asi na to video, ty vůbec dneska stihneme. Zřejmě se trochu napilo, takže při předávání korunovačních klenotů. Tady ten týpek, by the way, všemu strašně moc rozumí. To poznáte. Bude tady minuta, abych mohl něco říct na tom streamu. Napiš po streamu, pošlu ti klič, lasko má. Děkuji moc, Franci. Oficiálně prohlašuju France tady donatorem streamu, donatorem měsíce a donatorem roku 2021. Zatím teda. Ach jo. Takže kolik CB mám udělat do animace války první donatova? Víte, jak prostě vždycky se strne nějaký téma, pak to řeší celý internet, prostě Anna Schulz prostě s Gulagem udělají prostě nějakou dramu a teď to řeší celý internet prostě. Tak tohle bude řešit celá mapping scéna, vám říkám zítra. Já schválně nechám, no nevím jestli záznam, ale nechám minimálně výstřižek z toho streamu a uvidíme. Jsem teda rád, že nejsem donate na Twitchi, že tam si Twitch teda bere strašnou sumu, co jsem se ptal kamaráda z těch donateů, tak to jsem rád, že to neposíláme Twitchi. Doporučuji si koupit na G2A.com, hele z G2A já mám takový hnusný zkušenosti. Já jsem si přesně na Štědrý den kupoval tam peníze do GTAčka prostě. A ta platba se dvakrát nepovedla, vrčil tam mi peníze. Druhý den mi poslali e-mail, že se to nepovedlo, že mi to vrátí a teď schválně se podívám, které si mi to vrátili. Ok, už mi to vrátili, dobrý. A trvalo mi to měsíc, než mi to vrátili. Mají dobrý peníze. C. A hlavně G2A jakoby krade klíče, no. Jakoby i lidi na Discordu říkali, že to není úplně bezpečný tam kupovat. Animátor veterán, Fuxensko. Ajej, ajej. Teď se tady bude nejen první donatová válka, ale tady bude i válka ty kráso donatorů. Ok. Já mám z toho, já k tomu něco hodím do prémia vám hodím, buď to záznam celý nebo výstřežek hodím do prémia, ať prémium má video aspoň za únor, aspoň jedno video měsíčně, ať tam má ty krásy. Užij si druhý kanál na záznamy ze streamu, hele, nejsem reakční kanál, abych mohl streamovat každý druhý den a mít z toho záznamy. tenhle, myslím, že dnešní záznam budu muset nechat, nebo aspoň výstřežek. Okay. Ani jsme si to video nepustili. Abych nezapomněl. Výborně. Tak Streamlabs je proti tomuhle očkovaný už, výtečně. Nebo minimálně YouTube teda. Friends tady chtěl hodit spam. Závorka, lomítko, ale máme tady očkování proti tomu, ne, aby nebyl teda smutný, když poslal tolikátej donate, tak já mu to tady dám. Otevírací závorka, mítko, lomítko. Děkuji moc, Franzi. 7 kč na DBC, co s tím? 17 000 na kartě, co s tím? Hele, teď zase některý lidi říkají na ministrýmu, jak jsem zaprodanej. Cive kráso, tak teď to bude znova. Tak. Jak si naschvál zabít stream? Ne, to byla slušnost, víš, tady pro milionáře v donatu. Tak, my to nevidíme, sorry guys. Já jsem tady úplně v rozpacích ještě, že jo? No. Mám rád práci moderátora, mrk, něco naznačuji. Hele, Franci, nezlob se, ale vypadal bych jako úplně úplatná lehká diva, když to jak řeknu, takže bohužel moderátor asi tady koupit nemůžeš, i kdyby se ti rád oplatil, tak nemůžu ti dát bohužel částečné ovládání tohohle kanálu, je mi to moc líto. Už jsem tady jednou měl Jaryho, který byl potenciální hrozba, ještě že jsem ho odstranil. Můj Discord FRANZ1111 a Instagram Frantauvu. Už se začíná spamovat, vidíte to? Na jedničky to nefunguje.
Jo, ano, je to reklama, ale když máme teda top donátora, prosím to ještě jednou, můžete jít mu napsat, dát mu follow na Můj Instagram. Discord FRANZ Já mu to dát follow, 1111 no jedna vlastně, mu teď Instagram follow na Frantauvu. Instagram dám, že já jsem v anonymním kartě tady, abych nebyl přihlášený na televizi Seznam. Takže určitě mu můžete jít dát follow a napsat na Discord. Ale koukám, ty kráso France, že všichni ostatní tu donate válku vzdali. Vy jsi tady sám, ty kráso. Na to, že si THTV vyhlásil, ty kráso, tak už to trošku vzdal. Teď nám napsal, hej stop, stačí ty donaty, co přijde. Už končím, příště pošlu 1000, ale v chatu budu furt. Děkuji, Franci, myslím, že dnešní dávku jsi odbyl naprosto a nemůžu po tobě chtít víc. Kontaktuj mě prosím tě ještě na Discordu nebo na Instagramu. A ještě asi popíšeme po streamu. Jo, jo, aha, příště pošlu tisícovku. OK, guys, takže tenhle stream ukončíme a já za 5 minut zapnu další. To se bude počítat jako další stream a dáme další hranici. No, takže se mějte krásně a za chvilku jsem zpátky. Tak, doufám, že jste si odbili trapný joke. Dal jsem tomu ještě chvilku pomlky, abych se tady mohl napít. Tak, jdeme. Hele, máme to ještě další donate. Měl by se zvážit také armu 3. Děkuji, Baron Hasenberg třetí. To je člověk, který dabuje Hitlery zase ve nové verzi, takový ten žlutý rot. Takže určitě taky můžete čeknout na jeho dubbing. Teď tam má teda menší roli, ale třeba v příštích dílech bude větší. Armu 3, což znamená, že to Arma 3, o tom už jsme se taky jenom... Počkat, tohle si radši nechám otevřít na další. Oh my god. Tohle je poslední donáte a končím. Děti jsou obrazem svých rodičů, jsou moc malí na to, aby měli takový názor. Děti přebírají rady svých rodičů. Děkuji, barone, za 50 korun. Souhlasím. Záleží, jak moc jsou malí. Tady mi to přijde, že zrovna u této tématu fakt vybírá jakoby dospělejší lidi a celkem jakoby v pohodě. Kde už si ty, jakoby v 7. třídě, ty už si vytvoří svůj názor. Já si pamatuju ze 7. třídě třeba jednoho takového typu, který měl názor úplně na všechno, byl to takový ten typický chytrák a všechno, tak jakoby většina jo, většina si vytvoří už názor sama. To pak bychom se mohli bavit, jakoby u toho prvního videa, tam byly výrazně mladší děti, to byla taková čtvrtá třída, bych řekl, takže tam možná, no, tady mi to přijde v pohodě. Tak, ještě tady máme od France. Bale, naučil by si mě Conflict of Nations, jinak už to je poslední donate, OK. Jinak šat, mám vás rád. Čete, mám vás rád, pravím. Kámo, ty krásu za to, co jsi dneska naposílal, hele, za 18 000 odběratelů jsem slíbil další hru Conflict of Nations, pořadí čtvrtou. Chybí nám nějakých 320 odběratelů do toho. Když to dáme, napíšu autorům té hry, ať nám zase udělají server. A tebe, kámo, tebe si pozvu na Discord a můžeme na tobě ukázat ukázku, jak se to prostě hraje. Od začátku, od založení účtu až po celou hru. Takže kdybys měl zájem, tak mě kontaktuje v příští hře, to na to je můžeme ukázat. Jo, máme tady další donate, nice. Řekl jsem poslední, ale ještě jeden. Děkuji moc, Franci. Franc? Franc? Franc, budu to říkat Franc. Dneska byl velký den. Máme tady fakt hodně moc donatů dneska. Podle mě dneska máme víc donatů, než jsme vybrali za celou dobu jako roku mého streamování. To se můžu schválně podívat, jo? A můžu, no, tak jako odhadně na oko to můžu sečíst. Tak, hele. To máme. 180. Samozřejmě hrubý přepočet, jo? Nepočítáme z toho, co si bere YouTube a daně. A tohle už je dnešní stream. Wow, my jsme fakt dali dneska vybrali víc za donaty, než jsme vybrali za... Počkat, kdy byl... No,
První rok je špatně. První dojezd byl 5. května. Což znamená, že to jsou nějakých 7 měsíců. 7 měsíců a leden k tomu. Takže my jsme za jeden stream vybrali víc, než jsme vybrali za 8 měsíců. Wow. Čete, tohle si zaslouží velký potlesk. Chci tady vidět spam klepujících emoji. Kdo tady má premium, tak dávejte ještě takový to skotsko-irsko, jak má tady to, no, pošlu vám to do chatu. Tady ty party. Chci vidět spam klepujících emoji a spam tady těch emoji. Dneska si to zaslouží velký potlesk a velkou oslavu. Dědi si hrají na komunisty, přitom neví, co udělali. No, tak to už jsme zase... to už máme úplně jiné tématy, krása, to by taky bylo na jednotlivý stream a doufám, že se to dostane, protože jakmile vychází nová zajímavá epizoda tohle seriálu o politice a cokoliv, co se hýbe s tím kanálem, tak určitě zase dáme na streamu někdy. Hezky, pojďte, bagr, bagr, přesně všechno tam spojíte. Pojď, tlesk, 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 zatleskám si, pustíme si nějaký sound effect, tlesku nakonec. Tak počkat. Já tady pustím nějaký dlouhej. Vydělat si 465. Takže zase na to je tu reklama. Tak, děkuji ještě moc teda Franci jednou za další. Tak, dámy a pánové, děkuji moc dneska za donaty. Ondřej Free. THTV. Stepping GG lomeno Franc. Kokoštajn. CZ. A Baron Hamzet Hasenberg třetí. Děkuji moc. Jo, vám to už to teď ten YouTube blokuje. Teda vám. Děkuji moc, čete, děkuji moc. Děkuji moc, guys. Na dnešním streamu jsme fakt vybrali hodně. A... ještě napas skončila, tam ještě jednou. A... závěrečná řeč. Dajím co říct. Nečekal jsem to. Děkuji moc a doufám, že vás moje tvorba bude bavit dál a že to nebyly zbytečný zahození peněz. Takže určitě vám co nejdřív přinesu nové video, nový stream. Ať se vám za to odděčím. Všichni dnešní donatoři napište mi na Discord nebo na Instagram a kdybyste ode mě něco potřebovali, budu se vám to snažit odměnit za to. Oh, nemám fakt slov, ty krása, dneska jsem čekal hodně, ale nečekal jsem fakt tohle. Na to ty krása, že když jsem zapínal tady ty donaty, donate alerty, tak jsem ty krása si musel sám poslat donate na ověření. Tak tohle je neskutečný. Wow. Tak jo guys, určitě z toho bude nějaký sestřih na YouTube. To můžete asi očekávat, já asi skončím stream, půjdu se navečeřet a začnu to hned stříhat. Možná tenhle celý záznam z tohohle streamu dám pro premium a z tohohle udělám nějaký sestřih. Minimálně. A v neděli asi při novém videjku. Tak jo, čau čau.